Mendel. To jsem já... A otče, chtěl jsem ti popřát všechno nejlepší. Kvůli tomu mě voláš? No přece přijedete, ne? No přijedeme, samozřejmě. Hele, nezapomeň si zkontrolovat pneumatiky. Ale otče... A vodu v chladiči. Jezdím už 30 let. A 30 let hrozně. A nedělej ksichty. Já, že dělám ksichty? Jak to můžeš vědět? Jako bych tě neznal. Kdy dorazíte, to mě zajímá. Přijedeme včas. Ahoj. Ahoj. Co myslíš, bude se mu to líbit? Ta krabice nebo to, co je uvnitř. Je to snad můj otec, ne? No jo, tvůj, ale je mu 80. Chci říct, že na takový dárky nemá věk. Prosím umělce, aby předvedli, jak taková píseň bude vypadat. Ježí Krista, co se to děje? Ježí Krista, co se to děje? Richarde, dělej, zbal si věci, za hodinu jedeme. No tak, Richarde, no. Děje se něco? No děje se, za hodinu jedeme. Mami, já s váma nikam nejedu. Prosím tě, je mu 80, rozumíš? 80. A to je pěkný věk. No, dobrý, zbal si věci, odcházíme, za hodinu. Sundej si to, kluci. Podívej, jsem valil sám, jak se to líbíš. Pěkný. Hele, tati, já s váma nikam nejedu. Jak nejedu? Co ti chci říct, že s náma nejedeš? Přesně to tím chci říct, že s váma nikam nejedu. Podívej se, Richard. Ne, bacha! Do prdele. Tvýmu dědečkovi a mému otci je 80 let. 80. To jistě uzná, že se každému jen tak nepoštěstí. Za rodinou oslavu to prostě... Kurči, nechci ty pantomimický výrazy pro svoje spolužáky, na mě ty ksichty neskoušej. Máš zbaleno? Jestli je to rodina oslava, tak proč nejde taky ségra, co? Tvoje sestra, jak jistě víš, je vdaná a o tom, co bude a nebo nebude dělat, už nerozhoduju já, ale tvůj švagr. Bohužel. Tati, kámoš má lístky na koncert, hlásil jsem vám to už před měsícem. Dědeček svoje narození hlásil už před 80 lety. Máš smůlu, jdi si balit. Jo? No tak, co tady vykládáte, dělejte, jedeme. Nechci jet, no tak já se tady s ním dohaduju s mladým. Si vymyslel, že nepojede, no. Ale to je teror, tohle je fakt teror. Jaký teror? Já jsem vám to hlásil už před měsícem, ta kapela má jediný koncert. Dědeček má zase jediný 80. v životě. Kdo ví, jestli se tady všichni ve zdraví zase sejdeme. Příští rok. No a já tohle musím poslouchat každý rok. Kdybys neremsal, kluci, tak to poslouchat nemusíš. Vem si svoji parádní bundičku a jedem. Nevíš, jestli jsem doplnila žahličku? Prosím tě, teď se mě ptáš? A jo, myslím, že jo. Nebo, ale no jo, vypnula, tak jsem ti dožehlila kalhoty a košily a žahličku jsem odložila. Zamknul jsi? Samozřejmě, že jsem zamknul. Asi pamatuju, co dělám. Počkej, jak jsi mohl zamykat, když jsem šla poslední já? Kluci, to je furt dokola. Viděla jsi ho, vola? Tak to je blbec. Já to vím radši po starý Benešovský, tam to bude prázdný, tady to bude zasekaný až někam k Průhonicím. Prosím tě, tak proč říkáš, že jsi zamknul, když jsi nezamknul? A že si všechno pamatuješ, viď? Já bych tě uklidnil, no. A vypnula jsi tu želičku? No pokud jsi ji nevypnul ty, než jsi zamykal.
Tak jestli chcete něco vědět, staroušci, tak tu žehličku jsem vypnul já a zamykal jsem taky já. Prosím tě, buď tak laskav a neříkej nám, staroušci, ano? Lepší, když nám říká staroušci, než aby nás mlátil, ne? A vetoval. Stará Benešovská je stará Benešovská. To je tak prázdná, že se tu člověk cítí až opuštěný. Nech si ty řeči, prosím tě, jsi jak můj otec. Posledně, když jsme tu jeli, tak tu nejelo ani auto. To bylo v neděli ráno. No to mohl tušit. Kdokoliv. Jak kdokoliv? Kdokoliv tady z těch chytroušů před náma i za náma to mohl tušit. Mohl radši zůstat sedět doma na prdeli. Jak to mluvíš, Richard? A tady je to fakt jak u blbej. Všechno musí být přesně. Odjezd jak na vojně. Všechno na minutu. A pak se tady vlečeme jak banda idiotů. Můžu já za to, že si všichni usmysleli jet po starý Benešovský? Můžu já za to? No. Teď stará Benešovská je stará Benešovská, ne? No, teda. Tady to ale vypadá. Co bach, děvenko, něco se ti snad nelíbí? Tati, je to tu jak v chlívě. Ale no, prosím tě, ty jsi nějaká citlivka, růženko. Jo, kluci. No, no tak přijde dědečkovi. No. Všechno nejlepší, dědo. No, to já koukám opravdu jako... Všechno nejlepší, dědo. Děkuji, kluci, teda tak to je opravdu senzace. Taky, všechno nejlepší. Děkuju moc, to je bezvadný. Tak chlapci, víte co, seberte všechno nádobí, jděte s ním do kuchyně a umejte to. Umej to? No ano, přece to nebudu dělat já mám přece oslavu. No, o 80. Tak umýt si to mohl už včera, nebo koukám předevčí. Jo, růženko, ale je to... Moje domácnost, anebo tvoje? Víš, tati, když čekám hosty, tak jo. Uklidím, ne? Jo, když čekám hosty, tak jo. Počkej, tak tobě jsem chtěl něco říct. Jo, už vím. Vyplávni čbán a skoč do hospody pro pivo. Jasně. Protočený. Kde je? Čbán? Jo, někde ho najdeš, prosím. Prosím tě pěkně. Jo, tak, růženko, to je dobrý. No zdár, Srágoro. Ale nemohl jsem tě stihnout, byl zodpojený. Jo, hele, prosím je to vřiti, ten můj lupen boukni, jo. Ale ne, jedu oslavovat 80. svýho dědouče. To si teda užiju, ty krávo, bude tam banda příbuzných, který jsou nudný jak státní funus. Samý veselý řepáci. No dovol, jak to mluvíš? Prosím mě, nestarej se a koukej na cestu. Co říkáš? Ale ne, jsem říkal svýmu fotříkovi. Jo. No nic, no, tak si to tam uží. Dár. Můžeš mi laskavě říct, jak se to vyjadřuješ o svých příbuzných? Kdo je u tebe řepák? Všici. Jo, všici. Takže dědeček je taky pro tebe řepák? Tráví vás u něj celý prázdniny a teď je pro tebe řepák? Já mluvím o tetkách a o těch ostatních. Tetičky jsou moje sestry a ostatní to je moje rodina. A naše rodina ctí tradice, Richarde. To je sice skvělý, ale díky těm vašim tradicím mám víkend v hajzlu. A dědeček taky. Kluci, fix, co to meleš za nesmysly? Jaký nesmysly? Jestli jsi nevšim, tak od té doby, co umřela babička, nemá děda ty vaše rodiny sešlo stírat. A od vás je pěkně sobecký, že se mu tam takhle nasadíte a děláte mu radost proti jeho vůli. Tak ale teď už toho mám teda opravdu dost! Okamžitě se seber a vypadni! Prosím tě, přece ho nevyhodíš. Jo, vyhodím, padej! Ano, neplpni! Kluci, ještě ti do toho budeš, prosím tě, nech mě vypadni odsud. Ne, Ríšo, nikam nechoď! Tady neprejte, když jsem mu řekla, aby vypadl, tak vypadne a hotovo. Ríšo! Já teď nebudu ještě poslouchat. Nebudu to poslouchat, je ti to jasný. Všechno nejlepší,
lepší, dědečko. Moc ti děkuji, holčičko. Jak se jmenuješ? Ema. Ano, Emičko. Moc ti děkuji, holčičko. Takže ty jsi Bobinka, víš? Bobinko, děkuji, opravdu. Mláďátka, kdyby se šli klukům pomoct do kuchyně, mej to nádoby, prosím vás pěkně. Co si mám dělat? Počkej, Růžo! Vázu! Ano, no. Váza tady. No, to je krása. Čistý uprosy jsou kde taci. Rozesmála. No hledej a najdeš. Děláš, jako by si tady nikdy nebyla. Tak, ano, vezmi si pivko. Díky. A na zdraví. Na zdraví. Na zdravíčko. No. Jo, tak prosím, je pěkně, ještě jedno přines. No, a ten džbán nemusíš vůbec vyplachovat. Na zdraví. Už jsme si ťukali. Prosím tě, neblbni a vrať se. Ani mě nenapadne, v žádném případě. Takhle kdybych se choval ke svýmu otci, tak mě přetáhne Linhálem. Ale on to tak určitě nemyslel. Prosím tě, ty, aby ses ho nezastávala, furt si ho chránila a podívej se, co z něho vyrostlo. Čau, hle, vrhně se, zeš mě. Dík. Já bych nalila aspoň polevku. Ne, žádná polevka nebude. Ještě tady nejsme všichni. Každý mohl přijet čas. Jen na něj musíme čekat. Si myslí, že když se z něj stal Pražák... No prosím tebe, co když se mu něco stalo? Jo, co by se Jo. Vy dvě, abyste se ho nezastali, holonka. Pořád jste ho chránili a koukejte, co z něj vyrostlo. Napřed. Spunktuje tuhle tu oslavu a pak ani nedokáže přijet včas. No tak mu někdo zahálel, volejte. Pane, nevím, vypil pár pít a už hůňal. Že on takhle hůňá pořád. Nech toho. Ado, tak moc zavolej, ne? Já? Je to tvůj brácha nebo můj? Tak já bych mu vůbec nevolal, že? Protože jestli řídí, kselekne, strhne volant a někam vlítne. Hmm. Víte, jaké je strejc Řehoř Poděc. Bohuši, vol slova, protože to je tvůj strýc a můj syn. A já nedovolím, aby mému synovi někdo říkal, že je Poděc. Poděc. Nic jiného než Poděc. Prosím tě, zastav to, otoč se a vrať se pro něj. Až se mi omluví. Kluci, vyndej mi ten mobil. Jo, počkej, kde ho máš, no? Kde bych ho měl, tam jde vždycky, tak... naprosti to vše, no. Počkej, no já nemůžu, já nevidím přes tebe na cestu, kluci. No tak zastav, ne? Jste tam zaseknutý. Mě kupuješ bundy, taky hluboký kapsy, to má, to z toho nemůžu vyrvat. Otec, no, samozřejmě, no. No, co je, otče? Počkej, jak co je? Já se ptám, co je. No co by mělo být? No jedeme, no. 2.25 hodiny z Prahy do Benešova. Jak? A proč bych nemohl jít po starý Benešovský? Prosím tě, za hodinku jsme tam, jo? Za hodinku, jo? A co Richard? Pojď si jeden, co si o mě myslí? Že mě bude radit, kudy mám jet, nebo co? Si myslíš, že mě 18 nebo co? No, bez Richarda tam přijet nemůžeme, jo? Já to vidím. Pitomec jeden zatracený, nevydrží chvilku na místě. Třeba se něco stopnul. Stopnul, prosím tě. Tomu by zastavil takhle ta šílenec. Hele, Uber, jde s tím jak magor. No, Ritěl. Nebere mi to. Zkus mu zavolat ty.
Já ho z auta nevyhodila. Ty někdo nahání, co? Kašlu na to. Ale pořád mi volají nějaký kočičky, víš? Když to zvednu, budou furt žvanit, tak... A když to típnu, tak budou vědět, že jsem to típnul, rozumíš? Ber to jako autorádio. Aha, ale nic na ně nezbylo. Kdo zaváhá, nežere, měl tu být. Další chod. Tak mu někdo zavolejte. Nemůžeme volat. Řídí. Tomu, co dělá s autem, vy říkáte řízení. Otče, řekl jsem, že jedeme, tak jedeme. No, kde bysme byli? Na cestě. Je tu pěkný štrůdl, táhne se tu za sebou pět kombajnů. Pět kombajnů? No tak poznám kombajn ještě, ne, sakra, otče. Cože? Já vím, že nejsou žně. No tak ale vidíš je, řepáky. Ještě nemají žně a už otravujou. Otče, za chvíli jsme tam. Proč mu neřek pravdu? O co mu budu vykládat, že jsme ztratili syna, nebo ztratili. Co? Ztratili, ty jsi ho vyhodil z auta. Ale dej pokoj. Takže jde mi to. Máš svůj? Ale no tak, půjčme to. Ztracený synáček se konečně ozval. Omluva se prýma, tatousi. Co za blbost? Škoda. Moc se ti omlouvám, tatínek, ozvi se. Ty jsi mu poslala SMSku z mýho mobilu? Já bych se mu v životě takhle neomluvil. Já, jak by ses mu omluvil? Prosím tě. Bacha. Co? Policajty. Ježišmarja. To nám ještě scházelo. Je nedostupný, no. No to je logicky, když mu volám já, ne? Dobrý den, pane řidiči, silniční kontrola, vaše doklady, prosím. Kde to bude? Kam jsi mě dala doklady? Já se tím o doklady nestarám. Tady, už to mám. Prosím. Kam pak jedete? My jsme s manželkou na výletě po letech. A co se vám tady tak líbí? Tak je tu pěkná krajina. Pardon, já se volám. Otče? A proč? Musím mluvit s Richardem. Otče, Richard s námi není. Ne, no měl lístky na nějaký koncert. Prosím tě, otče, já teď řídím. Nemůžu, rozumíš? Já potom zavolám, jo? Halo? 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 Já dělám jenom tak jako... Halo? Je tu blbý signál, otče. Já se pak ozvu, jo? Tatínek pořád volá každou chvíli. Mimochodem, neviděli jste tady tohohle chlapa, když se tady tak motáte? Já se tady nemotám, já to tady náhodou dobře znám. No, utekl z psychiatrické léčebny. Je to blázen, notorický lhář a podvodník. Ježišmarja. Takže jste ho viděl? Ne, neviděl. Ne? To Ježišmarja, to bylo co? No, to bylo, že jsem asi zapomněl doma vypnout žehličku. Ale vypnul ji Richard, jo. Víš, a pak zamknul. Jo. Zamknul. A pak šel na koncert. Pak šel na koncert, no. Poslyšte, pane Mendel, mě tady nedaleko v Novém Městě učil na botaniku jistý učitel Mendel. Jo. A ten měl si na Řehoře. A jak tak koukám, vy jste taky Řehoř. No, to je postřeh. To bude asi shoda jmen. Víte, co je na Moravě Mendelu? Ale tenhle ten Mendel, co nás učil, to byl úplný magor. Mlátil nás lineálem. Asi málo. Prosím? Ne, že se mi něco zdálo. V pořádku. Můžete pokračovat, nashledanou. Děkuju, nashledanou. Oprusca.
z Prahy za 6 hodin čistého času, to je teda výkon. Co řekneš otci? A mně to jedno. Úplně jedno. Jestli tak narazil na toho psychopata. Jestli na něj narazil, tak jen díky tobě. Jsou tady. No, a jsme tady. Tak, otče, všechno nejlepší. Víš, co nás zajímá? Kde jste byli tak dlouho? Ale no, kde jsme byli tak dlouho? Nejprve Cilka zapomněla vypnout žehličku, to bylo první zdržení, potom jsme si nebyli úplně jistí, jestli zamkla barák, viď? A pak ta Praha, ta je předspaná. Kombajnama. No, Bohoušku, žertíky, ty jsi byl vždycky po mamince, viď? Nenavážej se, Domáši. Tať se tě vždycky zastává. A koukej, kam jsi dorostl. No, víš co, povídej nám. Co? Richard! Ne, teď jsem ti to říkal, no Richard měl lístky na nějaký koncert, no a nerozčiluj se, prosím tě, ty to ohrožuje život. Já se nerozčiluju, ale můj život skutečně ohrožuješ ty. Ty se nám snažíš tady namluvit nějaký bláboli a neřekneš, co se doopravdy stalo. Otče, chceš vědět, co se doopravdy stalo? Já ti to klidně povím, my jsme cestou vyhládli, Růženko, prosím tě. No, tak snad ne, to ti vydají najíst, ale jem ani sous. Ale tak už ho ne, smážte, teď je už to úplně vedle. Rudolf, já z toho nejsem úplně vedle. Ale já, řekni nám, kde je tvůj syn a můj vnuk? To se budeš ptát pořád na jedno a to samý. Dobře, no tak podívej, můj syn, tvůj vnuk je teď někde mezi naším domovem. No. No, že jsi dal na čas, sakra, Richarde. To si myslíš, že tady na tebe budeme čekat do půlnoci, nebo co? Tati, si tady čekej, jak dlouho chceš, já už jsem tady přes 2 hodiny. Přes 2 hodiny? To nemůžeš dát vědět, víš, jaký jsme s maminkou o tebe měli strach? Ano, že jsem na tom koncertě, Ježí bláci. Ten ti to dal, co? Nehůňej ty hůňo. Ale nechej toho, nenavážej se do mého zetě. On za to nemůže. Tak co? Co to máš na sobě? Jsem si vyměnil bundu s tím, s Čendou. S jakým Čendou? No s tím, co mě svezl tím kradeným autem. Utekl z blázince, kam ho nechal zavřít jeho despotický taťou. Mě policajti říkali, že to je notorický lhář. Já vám řeknu, kdo to je notorický lhář. Račte se podívat. To je můj syn. Prosím tě, otče, nech toho. Tak se račte podívat, no, kdo je notorický lhář. Tak mě vždycky zostouzel před spolužákama ve škole. Mám si stopnout do kouta, pane učiteli, nebo co? Nebudí se vždycky hřelovit. Nejsem vždycky. Napřed mi o nich svého syna z auta a potom z nás ze všech uděláš notorický blbce. A kdo dělal blbce ze mě, když se choval jako idiot. A ještě, aby to nebylo málo, tak uprchlí mu zločinci, pomáhá na útěku, dává mu svoje ošacení. Chceš skončit v kriminále, nebo co? Vyhozené děti k tomu nemají daleko. Jaký zase vyhozený děti? No z baráku a z auta. Kruci a Hoško tam jako ty, to si myslíš, že jako kvůli tomu... Chtěj to svoje pche, když jsi byl tak starý, jako tvůj syn. Tak si býval stejně blbej. No dovol. Ano, žádný dovol. Byl si úplný koněc. Měl si chování naprosto impulzivní. Jestli já jsem měl někdy impulzivní chování, tak po kom asi? Aha! Po kom? No. Aha! Teda to neříkej, protože tady nebudeš říkat žádný svoje aha. Takže jsi v mém domě a nadáváš svému synovi. Já si svému synovi můžu nadávat, kde chci, právě protože to je můj syn, rozumíš? Je to ale můj vnuk. Ano, je to tvůj vnuk, ale můj syn. Ale mýmu vnukovi nikdo nebude nadávat do idiotů. Lineál, dejte mi lineál. A teď opuš můj dům a okamžitě. Uklidni se, otče, uklidni se. Hedo, nedělej to, že neblázni, prosím tě, nekoho. Tak nic, přece ho nevyhodí! Co ho nevyhodím? Vyhodím! Padej! Koukáte se do Petrovi, ne? Tak. No. Tak. Tak.
Co? Co bude mě rod teďka, tak rodinko? Můžem tak. Napít, ne? Večer. Myslivce. Tak. Co slyší? Má radost. Jste se ale museli prásknout přes kapsu, co? Já nevím, ale měli bychom ho najít, co? No, ale kde? No, kde je? V hospodě, kde jinde? A jo. Víš? Měli bychom ho najít. Koho? No, syna. Syna. A kde je? To jsem přece říkal. V hospodě, jo, kde jinde. V hospodě, jo. Tak, popojem, dětku, popojedem. Jo, jo. Už to je, slyší. Ojde, na zdraví. Ahoj. Na zdraví. Je tady. Vlastní otec. Krev mé krve. Vyhodil mě z domu. Poděs jeden. Sískal mě lineálem. Asi málo. Já bych řekl, že je střískanej dost. Co to mluvíš o svém sejčkovi? Ten vůbec není střískaný. On je geneticky upravený. Chlapče, obejmi svého starého otce. Richarde, pojď, obejmi svého otce. No. To je moje rodina. Krev. Mé krve.